Nevím, co sledujete v kázání, co je cílem, když slyšíte Boží slovo, ale je to asi o tom, abychom cítili pozbuzení do nového dne, příštího týdne, možná také do nových životních úkolů a také výzev. V tom dnešním textu budeme pokračovat v knize Josue a budeme sledovat, co se odehrálo, když Izraelci přešli Jordán na druhou stranu. Přešli jsme Jordán pomyslně s Izraelem a dívali jsme se na jejich víru, možná také na naši víru. Srovnávali jsme, jak se chová živá víra v dobách, kdy okolnosti jsou tíživé, kdy jsou složité životní překážky před námi. Když tak přemýšlím o tom našem životě víry, tak si uvědomuju, že často to je o tom, že v sobotu jsme někdy hrdinové, my to všechno zvládneme, my jsme naplnění, ale když potom přijde další den, když přijde neděle a pondělí, úterý, středa, tak někdy nám chybí dech. Někdy jsme překvapení, protože prožíváme věci, se kterými jsme nepočítali. A tak se vás chci zeptat, jestli jste v minulém týdnu neprožívali nějakou zkušenost, která byla nad vaše síly, nad vaše očekávání, kdy jste byli postaveni do situace, kdy jste museli možná přicházet Jordán, kdy jste vstupovali do něj, kdy jste si říkali, jak to dopadne, jestli Pán Bůh ty vody zastaví, anebo jestli se utopíte. Musel někdo z vás čelit nějakým okolnostem složitým? A jak vaše víra obstála? Šli jste do toho zápasu sami nebo s Božím vedením a s jeho pomocí? Ty tři kapitoly, o které jsme otevírali, popisují, jak Izrael se dostává přes Jordán do zaslíbené země. A dnes otevřeme čtvrtou kapitolu, kde ten Boží lid na tom západním břehu slaví vítězství, přejítí, ale také si staví první takovou velkou pevnost, základnu, která po mnoho staletí bude mít pro Izraelce velký význam. Takže jsme v knize Josue, čtvrtá kapitola, a tam od 1. do 24. verše. Tak já se budu snažit ten text přečíst, abychom ho měli v naší mysli. Josue 4 od 1. verše. Když celý ten pronárod do jednoho přešel, Jordán řekl Hospodin Josuovi: Vyberte z lidu 12 mužů po jednom z každého kmene a přikažte jim, vyneste zprostřed Jordánu odtud, kde nepohnutě stály nohy kněží, 12 kamenů, vezměte je sebou a složte na místě, kde této noci přenocujete. Josue tedy povolal 12 mužů, které z Izraelců určil po jednom z každého kmene a řekl jim, jděte před schránu Hospodina svého Boha, doprostřed Jordánu. Každý si vyzvedne na rameno jeden kámen podle počtu kmenů Izraelců a to bude mezi vámi na znamení. Až se v budoucnu budou vaši synové vyptávat, čím jsou pro vás tyto kameny, odpovíte jim, vody Jordánu se rozestoupily před schránou Hospodinovy smlouvy. Když procházela Jordánem, vody Jordánu se rozestoupily. Tyto kameny budou Izraelcům pamětným znamením na věky. Izraelci učinili, jak Josue přikázal. Vynesli zprostřed Jordánu 12 kamenů podle počtu kmenů Izraelců, jak Josuovi uložil Hospodin, a přešli s nimi na místo, kde se chystali přenocovat. Tam je složili. Tež na místě uprostřed Jordánu, kde stály nohy kněží nesoucích schránu smlouvy, postavil Josue 12 kamenů a ty tam jsou až dodnes. Kněží nesoucí schránu stáli uprostřed Jordánu,
dokud nebylo vykonáno úplně všechno, co podle Hospodinova příkazu uložil Jozue lidu, jak Jozuovi přikázal Mojžíš. Lid pak rychle přešel a když přešel všechen lid do jednoho, přišla také Hospodinova schrána i kněží, kteří byli před lidem. V čele Izraelců přišli vojensky seřazeni také Rubenovci, Gádovci, polovina kmene Manasesa, jak jim uložil Mojžíš. Kolem 40 tisíc vojáků táhlo ve zbroji před Hospodinem do boje na Jerišské pustiny. Onoho dne vyvěšil Hospodin Jozua před očima celého Izraele, takže měli před ním bázeň po celý jeho život, jako měli bázeň před Mojžíšem. Hospodin řekl Jozuovi, přikáž kněžím nesoucím schránu svědectví, ať vystoupí z Jordánu. Jozue tedy kněžím přikázal, vystupte z Jordánu. Sotva však kněží nesoucí schránu Hospodinovi smlouvy zprostřed Jordánu vystoupili, hned jak se noha kněží odtrhli ode dna a stanuli na suchu, vrátili se vody Jordánu na své místo a rozlevali se jako předtím daleko z břehu. 10. dne prvního měsíce vystoupil lid z Jordánu, utábořili se v Gilgálu při východním okraji Jericha a o něch 12 kamenů, které vzali z Jordánu, postavil Jozue v Gilgálu. I řekl Izraelcům, ať se v budoucnu budou vaši synové vyptávat svých otců, co jsou to za kameny, seznamte své syny s tímto. Izrael přešel tento Jordán po suchu. Hospodin váš Bůh vysušil před vámi vody Jordánu, dokud jste nepřešli, jak to učinil Hospodin váš Bůh s Rákosovým mořem, které před vámi vysušil, dokud jste nepřešli, aby poznali všechny národy země, jak mocná je ruka Hospodinova a abyste se báli Hospodina svého Boha po všechny dny. Takže tolik 4. kapitola Jozue. Ty nejtěžší boje o obsazení země jsou samozřejmě ještě před nimi. Proto je tak důležité, že když přešli na druhou stranu, bylo potřeba vybudovat jakési zázemí, základnu, pevné místo, nějaký strategický bod, odkud budou vycházet a zase se tam budou vracet zpátky. Možná vy, kteří jste stavěli dům na zelené louce, tak to dokážete docenit. Když na tom vašem pozemku jste mohli vybudovat nějaký srub, který nejdříve složili jako základna pro materiál, proto abyste měli kde schovat nářadí. Bylo to místo, do kterého jste vstupovali, odemykali, zamykali a pak postupně před vámi rostl ten dům, který jsme stavěli. Jak je důležité je zázemí, základna. Zejména když vstupujeme na cizí místo, do cizího prostředí, kde to neznáme a kde nevíme, co se bude odehrávat. Gilgal, to městečko nebo budoucí, ta základna, má zvláštní název a to je kruh. Gilgal jako kruh. Stává se pamětním místem Izraele a další staletí se tam Izraelci budou vracet. Možná, když jsme pozorně četli, tak to byly dva kruhy, které byly blízko sebe. Ten první na dně řeky, kde stala truhla smlouvy, a ten druhý kruh, který měli vytvořit z kamenu Izraelci, každý měl vzít jeden podle kmenu a pokolení, a měli ho vynést z řeky a měli vystavit určitý kruh, měli vztyčit 12 pamětních kamenů a měli to být kameny, které vyzdvihli ze dne Jordánu. Vzniká tak kamenný, živý pomník, který má dalším generacím připomínat, jak je Bůh převedl přes velkou rozvodněnou řeku, kterou se normálně přejít nedalo. V cestě do zaslíbené země byla nepřekonatelná překážka, ale Bůh ji odstranil. A proto bylo potřeba, aby se tam vraceli jako k místu, které jim to připomíná. K pomníkům nemáme úplně možná dobré vzpomínky,
Vždycky, když se řekne pomník, tak je to možná něco, co ne vždycky evokuje ty dobré věci, protože někdy pomník znamená, že tam něco bylo, ale už to tam není. Tam se něco živého odehrávalo, ale dneska už to živé není. U pomníku je vždycky problém, že se tam vzpomíná nějaká věc, která už není živá, není přítomná, ale my si její vzpomínáme. My dozadu ve své mysli jdeme, abychom si uvědomovali, tady se něco stalo. Jozue se do Gilgalu vrací po všech klíčových vítězstvích, úspěších i neúspěších, do jakési provizorní svatyně. V Gilgalu je zajímavé, že se také slavily první Velikonoce v zaslíbené zemi. A do Gilgalu se vracel Samuel, Saul a také David. Všechny přístupové cesty do tohoto zázemí, do Gilgalu, vždycky musely být volně přístupné, volné a nesměla tam být postavena žádná překážka. Aby lidé, kteří se tam vraceli, aby se mohli co nejdříve a nejrychleji vrátit, když jim bude hrozit nějaké nebezpečí. Gilgal, ten kruh, který byl vytvořený z těch kamenů, to bylo také místo, kde se odehrávaly bohoslužby a také strategické válečné porady. Možná i Gilgal pro nás křesťany může být nějakým místem, které nás může něco naučit. Možná Gilgal je místo, které potřebujeme i pro nás, pro náš vítězný život víry. Já bych chtěl přemýšlet o Gilgalu takových třech směrech nebo aspektech, jak jsem se nechal i tímto textem vést. To první, co mě oslovuje po přečtení té 4. kapitoly těch 24 veršů, je, že Gilgal je opravdu pamětní místo. Pamětní místo v prostoru. Je nesmírně důležité si připomínat a také připomínat svým dětem, co Pán Bůh udělal s námi jako rodiči v minulosti. A možná, že každý z nás má takový svůj duchovní Gilgal, takové místo, do kterého se rád vrací. Možná, že je to místo, které je fyzické, že se tam něco prožili, že se tam poznali svého manžela, manželku, rádi se tam vracíte na to místo. Možná, že je to místo, kde jste prožili nějakou duchovní zkušenost, že jste vás tam Pán Bůh zastavil a možná, že je to ještě úplně něco jiného. Síla Božího lidu vždycky byla v minulosti v tom, když vzpomínal a když nezapomínal. Pro nás takové, to není místo, ale je to prostor v času, kdy vzpomínáme, abychom nezapomněli na Hospodina, co pro nás udělal, že naším stvořitelem, že naším spasitelem, že naším vykupitelem je sobota. Ale to není žádné místo, do kterého bychom měli vstoupit a které by nám to připomínalo, protože sobota je místo, které vzpomínáme, ale není až tak v prostoru, jako v času. Pamatujeme na den stvoření, záchrany a také svobody. Kdysi můj pán byl otrokář. Byl jsem na straně nepřítele. Ale dneska sloužím Hospodinu. Dneska sloužím Bohu svobody. Když prožíváme sobotu jako památník, který je postavený v čase, připomínáme si Boží vedení, připomínáme si Boží přítomnost, Boží svátost, připomínáme si, jak nás Pán Bůh vedl a také, jak vede až do dnešního dne naši rodinu, naše rodiny, náš sbor. Cílem památníku, vzpomínání,
Je to jedno, jestli to je v času, nebo jestli to je v prostoru. Je, abychom se báli Hospodina. Abychom měli strach Hospodina zarmucovat. Protože respekt má vytvořit konkrétní místo a konkrétní chvíle. Rodiče předávají bázeň Hospodinovu dětem. To je místo, kde vzpomínáme, místo, které nám má něco připomenout. O tom, co jsme s Pánem Bohem prožili, nemůžeme ani nesmíme mlčet. Potřebujeme se neustále vracet k Božímu slovu, protože když se vracíme k Božímu slovu, to je zkušenost Božích dětí, které prožívají něco z minulosti, ale prožívají to přítomnosti. Izraelci dostávají příkaz, aby postavili památník, který má rozvázat jazyk ke svědectví o tom, že Pán Bůh je svatý. Že to má něco ukazovat o jeho svatosti, o jeho slávě a také o jeho veliké moci. Takže na Gilgal se můžeme dívat jako na památník, který je starý několik tisíc let, který něco měl Izraelcům připomínat, ale Gilgal může být také památník, ve kterém my můžeme vzpomínat, jak nás Pán Bůh vedl a jak nás vede. Ten druhý aspekt přemýšlení o Gilgalu, Gilgal jako místo smrti a vzkříšení. 12 kamenů, které jsou vztyčeny na dně a potom na břehu řeky, možná jsou výzvou k různým otázkám pro další generace, ale co to znamená dnes? Já jsem přesvědčený, že když přemýšlíme o Gilgalu, že je to přemýšlení o základním tématu naší spásy. Do Jordánu vstupuje truhla smlouvy. Její přítomnost, Boží přítomnost Jordán vysušila. Podobně i Pán jako první vstoupil do proudu smrti, aby přetrhl ten řetězec smrti a aby otevřel před námi bránu života. Možná Gilgal je také velkým obrazem nebo předobrazem Velikonoc. Gilgal se překládá do našeho jazyku jako kruh. Ale je ho možné také přeložit jako odvalení. Nejenom jako kruh, ale jako odvalení. Když přemýšlíme o odvalení, tak musíme přijít až ke hrobu Ježíše Krista. Protože po vzkříšení se v Biblii vyskytuje kámen, který nezůstal jako pečeť na Ježíšově hrobě, ale byl odvalen. Odvalený kámen jako znamení Božího vítězství a také první křesťanská kazatelna. Matouš nám připomíná v evangeliu, že na kameni usedá anděl a zvěstuje do celého světa, že Pán stal z mrtvých. Za hřích bylo zaplaceno. Člověk byl vykoupený a proud smrti byl zastaven. A tak byla otevřená cesta do zaslíbené země. To je náš novozákonní Gilgal. K tomuto vítězství se chceme vracet. V našem životě musí zůstat cesta Ježíši Kristu ze všech stran volná a otevřená, abychom se mohli neustále ke Kristu vracet z těch našich zápasů víry, z těch našich proher a z toho, co prožíváme. Dnes toto místo má obrys 12 kamenů, ale v našem případě, v 21. století, jak my prožíváme Gilgal, je to také večeře Páně. Je to také chléb a víno, které přijímáme, které zpřítomňuje oběť našeho Spasitele. Do rozestoupeného Jordánu měla nasledovat Boží schrána a všechen lid. Pán Ježíš byl ten, který je ukřižován a kříž se týká i nás.
Pavel říká ve epištole Římanům, i my jsme byli ukřižováni spolu s ním. Co to znamená? Jedna mladá misionářka se vydala na cestu do jednoho z nejtěžších misijních polí v komunistické Číně. A předtím tam byla její starší kolegyně, která, když se s ní setkala, tak říkala, prosím tě, radši tam nechoď, protože garantuju ti, že za půl roku zemřeš. Nejsi schopna tam přežít, tam jsou tak kruté a tvrdé podmínky, že to nejsi schopna přežít. A ta mladá kolegyně, její misionářka, říkala, mě to nevadí, protože já jsem zemřela už před několika lety, když jsem Kristu odevzdala svůj život. Jako věřící lidé chceme někdy něco pro Pána udělat významného, chceme někoho přivést k obrácení. Hledáme způsoby a metody, jak Pánu Bohu sloužit. Ale to je to, co patří možná až na to druhé místo našeho přemýšlení. To první je, že neustále přemýšlíme, jak zemřít spolu s Kristem, kdy moje povaha, moje já se s ním stotožňuje. Bůh nás chce nejdříve vést do řečiště Jordánu. Amen, amen, pravím vám, jestliže pšeničné zrno nepadne do země a nezemře, zůstane samo. Zemřeli však, vydá mnohý užitek, říká Jan ve 12. kapitole. Teprve smrt starého člověka může umožnit jeho vzkříšení, protože to, co ještě živé, vzkřísit ani nelze. Takže Gilgal jako místo pro naši spiritualitu, abychom přemýšleli, jak jsme ztotožněni s Kristem. Jestli opravdu s ním scházíme do vody, jestli s ním vycházíme jako lidé, kteří jsou mrtví k hříchu, ale kteří povstali k novému životu. Gilgal jako místo vzkříšení nového života, Gilgal jako místo pro to, abychom vzpomínali, abychom přemýšleli, abychom se vraceli ve svých myšlenkách, aby nás to znovu oslovovalo a znovu ukazovalo na Ježíše Krista. Ale to třetí, Gilgal může být jako místo, které je naprosto prázdné, které je naprosto mrtvé. Gilgal jako místo, které nám už nemá co říci. Gilgal jako místo, které se ztratilo. Gilgal jako místo, na které jsme zapomněli. Gilgal jako místo, které dneska už neřeším. Josue na tomto místě prožíval radost, vděčnost, vracel se tady rád, připomněl si Boží skutky, obnovoval smlouvu s Hospodinem, ale i tyto věci se můžou stát určitým prázdným, vnějším, formálním, náboženským projevem. V situaci, kdy se ztratí naše víra. Je zajímavé, že v některých textech Božího slova potom později, třeba Ozeáš a Amos, jsou velice kritické texty o Gilgálu. Nabídnu vám dva texty. První je z Ozeáše, 9. kapitola, 15. verš, kdy Pán Bůh říká o Gilgálu, o tom krásném, skvostném, radostném místě, na které měl Izrael vzpomínat a tam měl vzpomínat a měl tam něco prožívat, tak říká, v Gilgálu je zdroj všech jejich zlořádů. Proto jsem je tam začal nenávidět. Pro jejich zlé skutky je vypudím ze svého domu. A lásku jim už znovu neprokážu. Velice silný a velice kritický text. V Gilgálu, v místě, kde měl být Hospodin vyvyšovaný, najednou Hospodin není a jsou tam zlořády. Je tam něco, co Pána Boha nevyvyšuje, je tam něco,
co Pána Boha staví do špatného světla. Amos 5. kapitola 5. verš. Hospodin vybízí lid a říká, nevcházejte už do Gilgálu, protože Gilgál bude přesídlen. Gilgál jako prázdné místo, prázdný zvyk, které se stal určitou formou, jenom vyjádřením nějakého stylu, který v minulosti byl, ale dneska už není. Smysl 12 kamenů je, že jsou obráceny vzhůru k nebi, protože jedině tehdy můžou připomínat boží skutky a také naše nasměrování našeho srdce směrem k nebi. Izrael vstupuje do zaslíbené země, ale to naše znovuzrození, nový život, bázeň Hospodinova, nový život, to je to, co si máme připomínat v této situaci, kdy Izrael vstupuje na nový břeh. Bůh nás zastavuje na konkrétním místě, abychom si připomínali Boží pomoc a také věrnost. Pán Ježíš je ten, který za nás vybojoval zápas. Staré musí umřít, aby mohlo povstat to nové. Protože nové nemůže povstat bez toho, aby to staré zemřelo. A to třetí, pozor na následování, protože i následování bez víry, bez toho vzpomínání, bez toho, že víme, co se odehrálo na tom místě nebo v tom času, se může stát určitou prázdnou formou. Potřebujeme silné zázemí vlastního duchovního života, duchovní Gilgál, který nám přináší stišení, který nám přináší to, že tam něco s Hospodinem prožíváme. Potřebujeme každý z nás duchovní Gilgál. Potřebujeme každý z nás zázemí, kde se můžeme utíkat, kde můžeme hledat záchranu, abychom mohli obstát. Ve žalmu 103. ve 2. verši chceme s žalmistou vyznávat Pána Boha uctívat. Dobrořeč má duše Hospodinu a nezapomínej na žádné jeho dobrodění. Amen.